Ne, to opravdu je sranda. Jo, ona na kameře. Yes. Ono to je zaplý. Jo. Tak doufám, že si dá s náma panáka, jo? Dáš si panáka? Jasně, no jasně, si dám panáka. Super. To je pro tebe. To už je to. Takže to je pro peklo. Nebí, nepiju. Co? Já bych to chtěla ředit. Tak na tak na rok 2001. Thank you.
Slepic, tak já ti přeju, jsem přál všem, hodně zdraví, ze zdraví je štěstí, ze štěstí je láska a z lásky je celý život. Ty vole, hezky. Ty vole, kde se to v tobě vzalo? Jsem vymyslel sám. Nekecej. My tady dneska nic nepijeme, my jsme tady nealko, dáme si dvě kolí. A proč to? Dáme si dvě kolí a jdeme domů. Když to býval natočil, jsem povídal. Jo? Sám se má ani prd, ale ostatní. No jo, taky díšku za 150 korun. 150 korun! Polovější zleva! Na milénium! Yeah.
DJ!
Slušivě jsme se ptali, můžeme jít? Ne, Vašek to nepřeje. Říkáme, jdeme jenom popřát Vaškovi. Tak ten odešel, ten druhý hňup, ne? Co tam je s Žiláčkem? Zavolal si to, vole, Drobka, vole. Vašek si to nepřeje, vole. A nepustí nás doma je. Říkáme, minutku popřejeme Vaškovi a jdeme do prdele. Dobrý, super. Klapka, ale on za ním vůbec neví. Mě piča, ale si neuvědomuje věci, vole. Peťo, on za ním úplně nebyl určitě. Zavolal si, vole, Drobka, Drobek přišel. Babi, tak co, vole, začala tam, vole. Začala tam mojí páska, vole. A... Ano, nejsme Čečku hlavně, vole. Martin pak naštvaný, že dostal jenom dva dárky, Tomášek, že dostal tři dárky. Tak zblízka ne, Honziku. Tak budou vidět vrásky. Ale dej pokoj, jaký vrásky, prosím tě. Není kolik ti je, že bys měl vrásky. Jako. No už, tak akorát na vrásky. Já už jsem, nevím, půl roku nebyla u
svetičky, tak... Pokere pozemky na pobřeží. V Austrálii. To musíme mít. Musíme koupit. Koupíme. Hele, stojáme. Čau. Pan děláme. Aby se jako předklonila, víš? Aby ti ukázala tu... Jsem vzal to po mně. Nechci bonzovat.